Příroda samozřejmě tento problém měla bravurně vyřešený dávno před nimi. Jestřáb je jako letecký akrobat nepřekonatelný. Vzhledem k tomu, že loví v hustých lesích, musí ve vysoké rychlosti zvládat ostré zatáčky a prudké změny směru. S jak úchvatnou přesností to provádí, je patrné ze stonásobného zpomalení. Technické možnosti bratři Wrightové samozřejmě neměli.